Věděli jste, že s některou z forem domácího násilí se setká za život každá třetí žena? A může to být někdo z vašeho okolí a vy to ani netušíte. Mobilní aplikace Bright Sky pomůže rozpoznat a odhalit domácí násilí a nabídne nejbližší bezplatnou pomoc. Zjistěte, jestli už je čas zasáhnout. Řekněte o aplikaci Bright Sky někomu z vašeho okolí. Můžete mu zachránit život.